No a tady tu máme druhého horochodského zpěváka. Ano, majstra. No, majster, aj ty začni. Majster není z Hriňové, já jsem teda člověk, že je z Hriňové. Dobré, no tak nic. Nie, on je, já jsem z Hrochodí, on z Hriňové. Ano, on je. To je Hronček. Majster Hronček. Dobré. Rozkažte si, nebojte se. Jo? Ať je to, je to na konci. Takže to musí být trošku divoké. Jo? Ale aby ses potom zase chytl, víš? Abys tam nestál. No a když budem rovno peč, prečo? No, opriem se o palicu, o chujarku. A pojďme večerníš tak. Já bych pridal ještě jednu nějakou... Zkusme, dospívej tu poslední sloku, tu genrovou, tady toto.
Počka v rejko, chodil tam, poděl složok nový. Ale na mikrofony, no. Tak to bude jiná, tohle to neskúšame zatím. Skočí ty daj do to nimi, co je zase. Jasne. Napívaj se mu, no. Hej. Hej, šibeničke troje. Dobře, chlapci, tak to je jedna věc. Já vám moc děkuju, protože čas nás tlačí.